Ano, v zásadě můžou být dva typy chyb, stochastická chyba a bias. Já nevím, jak by se ten bias dal pořádně přeložit do češtiny. Prostě stochastická chyba je opravdu nějaký náhodný šum a ten tu veličinu, kterou třeba měříte, může se stejnou pravděpodobností posunout nahoru jako dolů. Tohle to je nepříjemný a jako když máte toho hodně těch stochastických chyb v těch datech, co jste měřili, třeba používáte nějakou nepřesnou metodu, tak se může stát, že nenajdete závislost, kterou jste hledali, kterou jste chtěli prokázat, i když ona tam je. Jo, prostě toho šumu je tam tolik, že tam ten signál té závislosti, kterou chcete sledovat, tak ho tam nenajdete. Podstatně závažnější je ten bias, ta systematická chyba, kdy se třeba stane, že lékař třeba chce nabírat do nějaký studie, randomizovaný studie, chce nabírat pacienty a udělá to tak, že dopoledne nabere většinu těch, kterým bude dávat ten účinný lék a odpoledne nebo prostě ke konci ordinační doby k ním dozbírá pacienty, kterým dá teda placebo místo toho léku. Jo? Takže v takovém případě se dopustil chyby, která tam může vníst, může to tam vníst systematickou chybu. Prostě je velmi pravděpodobný, že ke konci ordinační doby budou chodit buď ty nemocnější, anebo naopak ty zdravější. To těžko říct, to by musel vědět doktor, praktik, který mu chodí, já to neodhadnu, ale prostě určitě je rozdíl v nemocnosti nebo v závažnosti nemocnosti, ty, kteří tam naklušou hned ráno a ty, kteří se tam prostě dostanou někdy odpoledne. Když se udělá takováhle systematická chyba, tak můžete najít závislost tam, kde žádná není. Jo? To je prostě mnohem závažnější. Můžete udělat závěr, že ten isoprinosin fantasticky funguje, protože ty, kteří dostali ráno isoprinosin, tak jsou mnohem zdravější za týden, když přijdou na kontrolu, než ty, kteří se tam dobelhali odpoledne a dostali teda to placebo, sloužili jako kontrola. No, takže na tohle se musí dávat extra pozor, aby jsme se nedopustili nějaký takovýhle chyby, která by tam vnesla ten falešný signál.